Jedna z prvních misí ve hře, lékařský výjezd, obsahuje pár easter eggů. Tak CJ, jak bylo v Saigonu? Zase si vyváděl jako Nemusíš obvykle? jen sedět jako pasažér, ale můžeš jeepa řídit a dokonce i ty pěšky. Je to sice trochu zabugovaný, ale pojďme si to projít. Po přiletu na Nujpek pokeci s Rozmarínem. Hoď bagel do kouta, vem pistoli a běž na střelnici za Hornstrem. Cvičíme v používání Jakmile tě bouchaček. přestanou jeho suchý poznámky bavit, běž ven směrem k jeepu. Najdi krokra a v nestřežený chvíli ho překvap výstřelem do nohy. Všechno OK? Dobře. Takže s námi pojedeš na hezkou, vzrušující, zatracenou civilní akci. Jsem Joe Crocker, týmový zdravotník. Musíme naočkovat pár domorodců v nedaleké vesnici Montañáru. Taky jim vezeme nějakou rejži. Teď řídíš. No a než jsem si to stačil uvědomit, už jsem byl na svý první misi. Když pojedeš pomalu, kapitán ti toho poví víc než obvykle. Zajímaví lidé, tihle Montañárové. Cvičit z těchto kmenů jednotky CIDG byl výborný nápad. Jsou to opravdu odvážní bojovníci. A když se chceš dozvědět něco o Větkongu, v montaňárské vesnici se vždycky doptáš. Nebojí se Charlieho tak jako normální vietnamští vesničané. Ve skutečnosti je nenávidí. Že ano, doktore? Ano, pane. Když budeš tak šikovnej, že pošleš autokoly vzhůru, bude kapitán v takovým šoku, že začne mluvit dvojitě. Ty idioté, Hawkinsi! Jestli neumíš řídit jeep, měl si to sakra říct! Teď budeme muset jít pěšky! Kapitáne, půjdu se podívat na své pacienty. Hawkins vyboural jeep, pokračujeme dál pěšky. A ty, Hawkinsi, pojď se mnou, ať připraví druhé auto. Tohle budeme muset odtáhnout zpátky do tábora. Přepínám. Rozumím, šestko. Bronson je tady, slyšel vás. Bude tam za 10 minut. Přepínám. Rozumím, konec. A teď pojďme, není to daleko. Za mnou. Pak tě čeká pěkně dlouhá cesta do vesnice, kde si poslechnem další rozšířený rozhovory. O tom ale až příště. Dej like a follow.